gratulace k vítězství a ke golu. Nemrzí tě, že končí podzim, když jsi se takhle rozstřílel? Je to škoda, no, když jsem teď dal za dva zápasy dva góly, ale ten cíl, co jsme nějaký měli, co jsme si dali, tak jsme splnili a to jaro je, teda, no, to jaro je otevřený a uvidíme, jak se s tím popereme. Hnedka na začátku si dal gól, tam bylo důležité, že jsme šli dopředu do toho vápna ve velkém počtu lidí, že jo? Jo, tak my jsme si řekli, že na ně zkusíme vletět a myslím si, že jsme tím zaskočili. Vůbec to nečekali a první 10 minut byli vlastně úplně mimo a my jsme toho využili jedným gólem a kdybych dal druhou šanci, tak to mohlo být o dva góly, no už. Právě nelitovali jsme o poločase toho, že jsme klidně mohli vést 2-0, 3-0 s těma šancema, co jsme měli. Asi jsme mohli, ale zase aby jsme proměnili všechno, tak to taky asi nejde, ale je to škoda, no, že jsme nevedli 2-0, i když nakonec to dobře dopadlo, kdyby jsme třeba vedli 2-0, tak to nemuselo takhle dobře dopadnout, takže dopadlo to tak, jak mělo. Byl to nejlepší výkon na podzim? Těžko říct, určitě tam bylo vidět, že chceme víc vyhrát než Dukla, byli jsme takový hladovější, důraznější. Šli jsme si zatím, no, protože jsme věděli, že když bychom tady neuspěli, tak že nám odskočí a už by to pro nás bylo hrozně těžký. Ten závěr minimálně pro nás, co jsme nebyli přímo na hřišti, byl jako výrazně nervózní. Byli pro vás? Jo, tak bylo. Dukla začala tlačit a myslím si, že nám chybělo trošku víc to sklidnit ještě a udělat nějaký foul na útoční půlce a podržet balon, no, ale dopadlo to dobře, takže jsme rádi všichni.